Takže já zdravím všechny, moje jméno je Samusa a já vás vítám u pokračování na hru Mafia 2 Part 3, myslím. Jo, Part 3. Každopádně jsem tu zpátky a už nám zvoní telefon. Kdo zase co chce? Joe v Palác potěšení, u telefonu Vítom. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Pan Papalardo. Vezmím si nějaký pěkný hadry na sebe. No, abych si vzal klobuk dneska. Fešák seš. No jo. Zavírat nebudu. Jdeme rovnou na věc. Sousedské problémy tady. Vezmím si auto. Já bych si ptal tohle, to vypadá hezky. Vypadá to trochu jak Mercedes. Ale asi to nebude Mercedes, nevadí. Každopádně tam dojedem. To strašně klouže tohle auto, ty vole. Uhlí. Vole. Musím sapnout omezovač, ty vole. Uhni, dětku. Jedu. Vole. To vystříhni, prosím tě. Vypnu omezovač, jak tam jsme rychlejc. Tak. Krásně nám to tady jede. Teď hlavně nedostat smyk. Ne. Vole. On je vděv. Je prostě tě pak to nastihni tam, kde jsme skončili, jo? A... tu část mezi tím vystihni, OK? Tady to trošku rychleji sjedem, nevadí. Uhni. Já tam dojdu snad pěšky, ty vole. Jo, kdybyste se ptali, kde jsi vzal tu červenou bundu, tak já jsem se cestou šel převlíct, jelkož to bylo špinavý to sako a klobouk. Dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro někdy si pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správném místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. No, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ech, pojď za mnou. Tady echuješ? Ale hejbej s sebou, dětku. Plšatej pomalu. Nalož
vyloš tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Kobíše, ty jo. 10 babek. Pokud něco rozdíš, nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ti to netrvá celý den. Jenom 10. Tak ty jo, to bych se vysral. I když to je vlastně furt víc, jak já mám z YouTube, a to je jedno. To je kam si... To bylo zajímavé. Jdu pryč, už tě to nebaví. Měj se. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. Ta těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Tak běž ti to, vole. Ten tam blátí kladivem. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Guru. Teď doufám, že se nahrává zvuk z hry, ty vole. Nazdar, šéfe. Hele, vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Já natáhnu tobě, ty.
Hlavně tady do kolena. No tu bednu to musel bolet trochu, ale nevadí. Tady máš ty prachy. Si myslím. Co tady děláš? A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Není zač. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Ajaj. Plešoun. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Jo, dej mu kurva pořádnou lec. Tak pohoď, já ti ukážu, já jsem profesionál. Tak se ukáž. Tu máš. A je dole. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Už nikdo. Dvojčata tady jdou. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. No tak. A jo, víte, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Fredimu. Já. Tímhle tím autem já už dlouho někam nedojedu. Jelikož vypadá trošičku škrábnutě. Každopádně než tam dojedem, tak můžeš dát like a odběr na tomhle kanále, pokud ještě nemáš. Byl bych za to moc rád. Jelikož teďka mám v plánu vydávat videa častěji. Protože vlastně jsem si řekl, že to chci trochu rozjet tady ten biznis. No to vlastně ani není business pro mě. Já to dělám, protože mě to baví. Když najdu čas, tak něco natočím pro vás. A teďka to bude mnohem častěji, takže můžeš dát odběr se zvonečkem. Tak jsem tady. Asi nahoru. Jo. Kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej, mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín, mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě, jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř?
Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anjelo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten safe, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Tak tam se jedeme. Jeď k tomu Marie Agnello. No to má divný jméno, ty vole. Já si vezmu jiný auto, s tímhle se to nedá, ty vole. Tady nenápadně zaparkuju. Sice jsem látil do dveří, ale to nevadí. Policajti. Jeďte, šéfe. Říkal jsem, jeďte, nestůjte, ty vole. Je. A zastav. Trubu. Co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuji se tam v noci dostat. Ale, víte co, mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. No jako jestli chcete umřít, paní, tak nastupte do mého vozidla. Nastupovat. A dveře bude zavírat do paní. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No jo. Já jsem profesionál. Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Ty bereš drogy! No neberu zatím, ale to je jedno. Proč bych bral drogy, bábo, ty vole? Vypadám jak zhulenej, nebo co? Uhni. Já přijel jsem to. Pána boha. Tak jsme tady, bábo. Tak mě vysaďte tady u nemocnice. Zabiješ nás? Úřad je hned naproti přes ulici. Vystup. To bude drahý, bábo. Tak a my jdem do kanceláře. Vžum. Uhni, bábo. Důchodci se tady pletou. Tudy. To jak se to o tebou prohejbá. Už nejseš nejlehčí, by to. Vlez do okna. Bubák. Otevřu dveře. Kudy, tudy? Tudy ne. Jo, uvěřím tomu, až to uvidím.
A teď se spíš, jak si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na obkůzku. Tak táhni. Ajaj. To musí být tajná mise. Že to jde po schodech. Nebo ne? Oh shit, tady jsou dva? Tak to rychle pryč, ty vole. Tady je kancelář ředitele. Klíče by tady měly být. Zabrzy. Tamhle jsou. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Tak, musíš se na ní někdy přijít podívat. Sedmipásová černobílá obrazovka. Chytne všechny tři programy. No, to zní úžasně. Tak co, taky si jednu koupíš? Díky, ale zůstanu u novina rádia. A televize, to je jen móda, zas to přejde. No to se ještě uvidí, frajere. No a co si o tom myslí, Mary? Ona ještě ji neviděla. Už. Tohle piješ? To prdele, hoši. Každopádně vím, že musíme vypnout alarm. Jinak by byl problém. Přijeli by policajti. A to není dobré. Počkej, kdy jsem přišel tudy, ne? A je potichu, ty tupeš jak slon. Tohle je čím dál tím lepší. Ona je u své matky na venkově. Jo tak. A na co na tý svojí úžasný televizi koukáš? Většinou kreslený sledy. Jo, tudy. Tady teďka někde by se měli dát vypnout alarm. Někde. Tady. Tak. Můžeme zpátky. Zavuchu. Protože jak ty vole, moja lavice ve škole. Hezky potichoučku. Nebude hnedka tady stát, že ne? Nemusel by. Jo, jde. Schop se. Je poblíž. Kluk. Teoreticky bychom ho mohli zabít, ale... To radši riskovat nebudem. Hlavně nespadni, ty vole. Tak. Tak jsme tady. Uhni, dědo. Proč vylezáš tudy, ty vole? To byla sranda. Jsem báky na tebe, vole. Hej, co se to tady děje?
Nazdar. Tak jsem tady. No, jak to dopadlo? Pohoda. Ráno je čeká překvapení. To je dobře. Vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Úplně nevím, jestli to stihnu. Za tak malou dobu. Ale můžeme se pokusit. Nazdár. Nastup. Mapando. Je hovno sem. Jeď. Musíme to stihnout. Opatrně tady. Tak. Hele, mám nějaký lístky na benzín. Máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Tak. Jedny máme. Jejda, to jsem trochu nechtěl. Tak takhle daleko fakt nedojedu, ty vole. Ale opravdu. Tak takhle to fakt nestihnem. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Myslím si, že já jsem. Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Nechtěj to vědět. Tak jo, dejte mi peníze. Jo, tak. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Neboj. Nebude, když o tom budete držet hůbu. Pozor je. Poprav to, dělej. A nastup. Ty vole, uhni. Já tam jdu pěšky, ty vole. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Teďka je nejbližší to. Díky, kámo, a zapomeň, že jsem někdy viděl. Dobrej. Jo, to jsou policajci. Každopádně si tady půjčím auto. Snad to nikomu nebude vadit. Jo, jsem tady. Uhni! Jsem tady, zastav! Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacinu. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně. Stihli jsme to. To by mělo být. Do prdele po půlnoci. Fajn. Tak to zase asi nevyšlo. Chtěl bych se vrátit k Joe. Kde bydlí ten chuj? Nebydlí. Utek. A už. Každopádně to je všechno pro dnešní díl. Doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, můžete dát like.
pokud ne, dejte taky like, každopádně určitě dejte odběr, jelikož budu moc rád a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.